Dámy a pánové, já organizátora, hlavního organizátora konference zklamu, protože nebudu vůbec hovořit o tom, co anoncuje, ale budu hovořit o tom, co mě, jak to jeho dobrým zvykem každoročně, a nejenom mě, určil při pozvání na tuto konferenci. Interpretace práva jako zdroj normotvorby. Trochu jsem váhal nad tím názvem, dlouho jsem si nedokázal představit obsah. Viděl jsem ze strany Karla Havlíčka jistou potěuchlost svěřit mě tohle téma. Nicméně pak jsem si říkal, že on jako přemýšlivý organizátor této konference zvolil ten název, jako vždycky jistě v kontextu hlavního tématu konference, kterým je dvojí právo, aneb nový dualismus práva, jako název provokativní, anebo potvrzení vstupních tezí o tom, že klasická podoba kontinentálního právního systému založeného na souborech normativních právních aktů státní moci zákonodárné, doplněných soubory norem podzákonných předpisů státní moci výkonné, se evidentně přežila nebo vyčerpala a je nahrazená něčím jiným, jednak negativním zákonodárstvím ústavních či nadnárodních soudů v podobě judikatury, která dávno ztratila funkci interpretační a přebírá funkce právo či normotvorné, a jednak autoritativní komentáři, metodickými pokyny a podobně. Lze s tím souhlasit? Ano i ne. Konferenční teze tento stav popisují jako legislativní boom provázený hypertrofií práva, stav, kdy právo jistě nejvýznamnější, ale též nejdražší, nejkomplikovanější, nejtěžkopádnější fungující normativní systém na jedné straně expanduje k regulaci dosud nevídaně širokých okruhů společenských vztahů, pro které v minulosti dostačovaly méně náročné, ale to účinnější normativní systémy nebo dokonce jenom běžné lidské zkušenosti a odpovědnost jednotlivce daná chápáním tolerantní podstaty mezilidských vztahů. Na druhé straně je to v uvozovkách klasické právo vytěsňováno tímto novým paraprávem. Paraprávem, tedy název paraprávo jako něco nenormální, jako jeden z těch paranormálních jevů, se kterými jsme nějak konfrontováni. Konferenční teze končí řečnickými pochybnostmi o dlouhodobé přijatelnosti, ústavní konformitě tohoto stavu a kladou provokativní otázku, jestli tento stav není předzvěstí nutnosti vybudovat skutku nový právní systém. Já se pokusím na tuhle otázku odpovědět. Ano, popisovaný stav skutečně existuje. Nepřekvapím, co řeknu, v řadě svých veřejných vystoupení po řadu let jsem jej kritizoval. Tvorba práva postižená rezortismem, zbytečnou složitostí, vzájemnou izolací, protichůdností, podrobností, jazykovou nesrozumitelností, logickou neprovázaností, legislativním optimismem nebo dokonce někdy i posedlostí těch, kterým se zatočila hlava z moci přijímat stále nové předpisy a měnit ty dosavadní, kterým se ovšem někdy také zároveň zatemnila mysl při jejich formulování. Použil jsem loni tady v nadsázce příměr o zákonu, který jednou přijde a kterým se třeba nařídí doba slunečního svitu. Právo je v permanentním pohybu, aniž by však byl zřetelný směr tohoto pohybu, tempo, dynamika či cíl. Hovořil jsem o tom, že stát přijímá stále větší množství pravidel, především v oblasti práva veřejného, mnohem větší množství, než které je schopen sám dodržovat, dodržování jinými kontrolovat a případně vynucovat. Soubory nejrůznějších povinností, především příkazů, zákazů i sankcí, jsou tak rozsáhlé, dále se rozšiřující a zároveň proměnlivé, že jejich adresáty odrazují co do poznání obsahu a osvojení si jejich dodržování, jako samozřejmě o předpokladu efektivity každého právního systému. Prohlubují právní nejistotu, neúctu k právu, oslabují právní vědomí. A to všechno je ještě umocněno zkušeností, že nedodržování pravidel, o jejich smyslu existuje obecná pochybnost,
činí život, ať už jde o život osobní nebo třeba podnikatelský, vlastně jednodušším. Porušování pravidel zůstává často bez odezvy. A pokud už dojde na kontrolu, eventuálně na uložení sankce, děje se tak nahodile nebo dokonce selektivně. Pachuť ze silného pocitu znehodnocení jednoho z klíčových ústavních principů, totiž rovnosti všech před zákonem, přetrvává. Samostatně by se dalo mluvit o efektivitě institucí, které mají v popisu práce prosazovat zákon. Nebudu teď tímto směrem mluvit. Spíš jinak. Nezapomeňme přitom na sebe sama, na právníky. Ti jsou všudy přítomní. Samozřejmě už v procesu tvorby práva. Ale bez rozdílu profesí, nebo profesních rolí v celém procesu aplikace a interpretace práva. Často bývají přímými protagonisty zhoršování stavu. Vymýšlejí bizardní právní konstrukce místo hledání srozumitelných interpretačních cest. Vytvářejí problémy a přinášejí sofistikovaná odůvodnění, proč něco nejde. Doprovázejí to často svými autoritativními komentáři. Tady dochází už k mísení rolí akademické, kritické pozice a zároveň praktického, praktikujícího právníka, soudce podobně, advokáta. A mimo jiné tak vlastně vytvářejí tlak na další změny práva. Ochotně asistují těm, kteří se v právu nevyznají. A připomínají některé lékaře, kteří vyšetřují, léčí, ale zapomínají, že mají uzdravovat. Připomínají někdy hajného, který místo, aby našel bloudícím cestu z lesa, zavede je ještě do většího houští. Nebo připomínají taxíkáře, postávajícího u koně na Václavském náměstí, který na dotaz turisty, kudy se dostane na můstek, mu nabídne svůj vůz, proveze ho po Vltavském nábřeží oběma směry a pak mu předloží honorář. Není divu, že vidíme odcizení práva, odcizení státu běžnému člověku. Namísto toho, aby mu právo poskytovalo základní pocit bezpečí, jistoty a poznání, že pravidla se dodržují, protože to je správné, protože to je užitečné, potřebné, rozumné a jsou lidi někým přesto porušena, že existují instituce, které odstraní vzniklé bezpráví, vyvodí důsledky vůči tomu, kdo je způsobil, a to rychle a efektivně, na půdorysu srozumitelných procedur, v nichž se nebudou orientovat jenom specialisté, ale které umožní přístup k ochraně vlastních práv každému běžně vzdělanému a orientovanému občanu. Nemám důvod ze svých kritik nijak slevovat, protože zatím nevidím zásadní náznaky zlepšení. Mohl bych ještě dlouho pokračovat, ale ani zde nebudu. Chci se vrátit k tomu, co je vytčeno v úvodu, k interpretaci práva, a také k samotným interpretům, už několikrát zmíněným soudům. To, co je nazýváno dvojím právem nebo novým dualismem práva, v němž roli v uvozovkách toho druhého hraje zejména soudní judikatura, je příznakem, nebo chcete-li důsledkem příčin, které jsem se snažil právě popsat. Jednoduše. Protože psané právo je v takovém stavu, protože instituce, které mají zajistit výkon práva, průchod práva, jsou v neuspokojivém stavu. Proto roste role interpretace a interpretátorů, zejména pak soudů a soudců. I na interpretaci se můžeme, a často po právu, dívat kriticky. Nejednotnost, nepředvídatelnost, překvapivost soudních rozhodnutí, nepřijatelná délka soudních řízení, která oslabuje efekt jejich výsledku, to jsou také negativní průvodní jevy. Ale opět jde o příznaky, nikoli v příčiny. Není úplně jednoduché vybrat a použít to správné právo a správně je vyložit. Jestliže to, co je předmětem aplikace a interpretace, je v permanentním pohybu a nestabilitě. Moje zkušenost ze správního soudnictví, přestože neustále se snažíme zkracovat délku řízení před správními soudy a v některých případech už rozhodujeme i v reálném čase, jsme stále pomalejší, než jsou změny práva. Naše rozsudky
Přezkoumáváme-li rozhodnutí správních orgánů podle právního stavu k datu jejich rozhodnutí, jsou často označovány za historickou judikaturu. Rekonstruujeme vlastně z dnešní perspektivy, jak to tehdy mělo být, po právu či proti právu. S vědomím, že dnes je to již jinak a zmrazením v zádech vžijeme-li se do kůže toho, kdo se dostal do konfliktu s právem, v němž se nevyznal, mnohdy ani neměl čas se s ním seznámit, protože období mezi přijetím zákona a jeho účinností bylo velmi krátké, ne-li žádné, a přesto se musel okamžitě rozhodnout a následně nést důsledky svého rozhodnutí. Není divu, že přes omezené, či spíše žádné reálné možnosti soudů k systémové nápravě nedobrého stavu právního řádu se na ně jednotlivci obracejí stále častěji k ochraně svých práv. Existuje tedy zvýšená poptávka po interpretaci práva. Soudy musí nacházet spravedlivá řešení individuálních případů, poskytnout svou interpretací návody k aplikaci psaného práva nejenom v řešeném případu, ale i ve srovnatelných situacích v budoucnu. Jsou přitom často podezřívány, že si osobují více pravomocí, než jim patří z hlediska dělby moci, že právo nedotvářejí, ale je tak, jak jejich úkolem, nýbrž že právo přímo nepřípustně tvoří. Slyšíme slova o soudcovském aktivismu, o soudcokraci, pochopitelně s dovětkem o nedostatku demokratické legitimity soudní moci těch nikým nevolených, nikomu neodpovědných soudců. Co k tomu říci? Soudy mají obecně velkou pravomoc. Stejně jako velkou pravomocí disponuje exekutiva či legislativa. Na rozdíl od právě jmenovaných, soudy o tuto pravomoc s nikým nezápasí a nesnaží se ji rozšířit. U parlamentu někdy vidíme, že by chtěl nejen přijímat obecná pravidla chování v podobě zákonů, ale že by chtěl namísto vlády vládnout, vyšetřovat a možná i soudit. I vlády jsou občas postiženy pokušením vlastní normotvorby mimo rámec svých ústavních pravomocí. Jednotliví aktéři na ústavním poli ne vždy ctí své vlastní role. Dochází k nepřehlednému personálnímu mísení, který není v souladu se základními principy dělby moci. U soudů tomu tak není. Pominuli neblahý jev, že soudci se někdy v nepřiměřené míře podílejí na tvorbě zákonů, když bohužel suplují chybějící kvalitní legislativní personál ministerstev, neexistuje problém vlastní úmyslné expanze soudní moci mimo danou ústavní a zákonnou roli. Pokud je soudní pravomoc rozšiřována, děje se tak z vůle ostatních mocí, soudy se pravomoci nezmocňují, jen řeší ty případy, které jim někdo předloží. Trendem posledních let je ovšem přece mimo jiné i judicializace politiky. To, co v minulosti bylo doménou rozhodování vlád či parlamentů, je jimi samotnými vytěsňováno do soudní sféry a podrobováno soudnímu rozhodování či soudnímu přezkumu. Roste množství právních norem, které ukazují při řešení právních konfliktů na soudy. Příklady kompetencí, které soudy mají nebo které mají v dohledné době získat, mají soudy rozhodovat o udělení azylu, mají soudy vydávat stavební povolení, mají soudy říkat, jak vlastně dopadly volby, kdo je zvoleným kandidátem, mají soudy vyhlašovat referenda, mají umožnit nebo zakazovat konání shromáždění. Jindy naopak soudy musí nuceně nahrazovat nečinnost zákonodárce nebo vlády. Jistě si v živé paměti rozhodování o nájemném. Tikajícím problémem je otázka solárních elektráren a dopadů změny legislativy na konkrétní podnikání. I tolikrát kritizovaný ústavní soud je nuceně vtahován do skončeného legislativního procesu přehlasovanou menšinou poslanců či senátorů, vzýván, aby uplatnil svou pravomoc negativního zákonodárce a kritizován do té doby vítěznou většinou, pokud tak učiní. Přicházejí kritické reakce, někdy až primitivní argumentací, aritmetickou, jestli těch 15 šalamounů v Brně
je víc než 281 zvolených zákonodárců a podobně. Soudy tak v této turbulentní době postmoderní společnosti hrají důležitou roli. Ano, jsou nedemokratickými institucemi. Odporují principu vlády na čas. Přesto nebo právě proto tvoří nedílnou část demokratického právního státu, část nejstabilnější. Na rozdíl od ostatních mocí totiž nepodléhají náladám denní politiky, mediálnímu či jinému tlaku, názorům veřejného mínění. Zmíněný nedostatek demokratické legitimity je tak vlastně výhodou. Nikoli v soudu nebo soudců samotných, ale těch, k ochraně jejichž práv jsou zřízeny. Soudy nežijí v politickém rytmu neustálého střídání, neposlouchají tikot volebních hodin, neucházejí se o přízeň voličů, nemusí slibovat něco, co nehodlají splnit. Jsou institucemi tradičně konzervativními, jsou potřebnou kotvou, nemají vlastní mocenské ambice. Jejich úloha není jednoduchá. Někdy musí sklidňovat a eliminovat extrémní projevy normotvorby, jindy musí nacházet řešení na nepřehledném a protichůdném právním půdorysu, domýšlet nejasně vyjádřenou či neexistující vůli zákonodárce a být průkopníky nově formulovaných pravidel. Soudy se tak vlastně vracejí do dávné minulosti, kdy si je společnost vytvořila ke své ochraně a k ochraně svých členů. Do doby, kdy neexistoval soubor platného psaného práva a právem tak bylo to, co při řešení předložených sporů řekli soudci sami. Interpretace práva je tedy novým zdrojem normotvorby a není to nic patologického. Není třeba zvonit na poplach. Stačí, když budeme ctít důsledně své role a kvalitně je vykonávat. Vzájemné ovlivňování legislativy, judikatury, praxe, doktríny je dostačujícím regulativem k tomu, aby nikdo neměl navrch. Je společným úkolem vlády, parlamentu i soudů pečovat o kvalitu, o stabilitu pravidel, a to všechno přinese přirozené sklidnění, poznání práva, osvojení si jeho podstaty, dobrovolné respektování pravidel většinou, pocit menšiny, že při porušení pravidel dostane se jí soudní ochrany, legislativní zdrženlivost, přinese méně konfliktů a méně judikatury. Nový právní systém tedy není třeba budovat. Děkuji za pozornost.